Já tady mám přednášku o komponentách, bude to mít takový dvě části. Na začátku bude trochu teorie, ale proběhneme jich hodně rychle. A pak tady budu hodně dlouho programovat a pravděpodobně se mi podaří dokázat, že je hodně blbý nápad programovat a přednáška. Tak jdeme na to. Komponenty. Teoretická část. Takže napřed k nějaký základní hierarchii, která je meta. Takový ten základ všech komponent je menu prostoru nete komponent module a je složený ze dvou tříd. Je to komponent a container. Potom dál jsou tyhle třídy rozšiřovaný třídama, které jsou nete application UI a je to presenter komponent, od toho dětí control a od toho dětí presenter. Přičemž, když se bavíme o komponentách, tak pokud není explicitně uvedeno jinak, tak se předpokládá, že se bude jednat o instance právě toho kontrolu. Takže teď, co to je vůbec ta komponenta? Že? Komponenta je nějaký objekt, taková ta úplně základní komponenta. To je nějaký objekt, který má jméno a který má schopnost být součástí jiných objektů. A základní implementace komponenty v nete je právě to nete komponent model komponent. Taková docela hloupá příklad. A můžete si představit, tak jak je tam nakresleno, jako nějaký čtvereček, který má název a to je všechno. Žádná jakoby logika, kterou by to mělo. To neobsahuje. Když půjdeme trochu dál, tak je tam komponentový kontejner, což je speciální druh komponenty, který navíc disponuje schopností v sobě obsahovat další komponenty. A základní implementací kontejneru nete je nete komponent module kontejner. Můžete si to představit zase podobně jako je na obrázku, kde je nějaký kontejner beta, který v sobě obsahuje komponentu alfa. A tyhle ty dva základní kanály, ten komponent a kontejner nám dohromady umožní vytvořit v podstatě libovolnou hierarchickou strukturu. Takže to může vypadat třeba takhle, kde je nějaký kontejner gamma, který obsahuje komponenty beta a kontejner beta a ten kontejner beta zase obsahuje další komponenty A1, A2, A3. Tolik k základním stavebním prvkům komponent. Teď jdeme dál. Teď se zkusíme podívat na to, jak jsou ty komponenty rozšířené, aby něco uměly. Protože tohle to bylo jenom ta část, která se stará o to, že to umí stavit hierarchickou strukturu a jsou tam implementované metody na procházení ty hierarchické struktury. Oběma směrama, jak můžete jít dolů, nahoru, tak se tam hodíte, to tam všechno je. Takže nete application UI present komponent je speciální druh kontejneru, který si je vědom toho, že existuje nějaký presenter. Což se mimo jiné projevuje tak, že má metodu getPresenter. A kromě toho implementuje některé základní chování komponent, tak jak jsme na ně zvyklí, jako je například zpracování signálu, persistentní parametry, tvorbu odkazů umožňuje a přidává syntaktický sugar, kde má umožňuje array access pro přístup ke komponentu. Na to se podíváme za chvíli například. Potom je tam ještě control. A kontrol ještě rozšiřuje zase ten presenter komponent a přidává v podstatě podporu pro šablony a pro snippety. Demo time. A teď začneme programovat. Jdeme tvořit demo. Začneme tím, že vytvoříme velmi jednoduchou komponentu. A jak jsem říkal, běžně komponenty tvoříme tak, že to jsou potomky nete application UI control. Takže se začneme tím, že dáme use nete application UI a tak si dáme class box control, který bude dědit nete UI control. Tohle je definice jednoduchý komponent, ještě ji uložíme. Tohle to už jako bude fungovat, tak na to nebude nic dělat. Teď, jak ho vytváříme, ty komponenty? Obvykle komponenty vytváříme v presenterech a používáme k tomu něco, čemu říkáme továrničky. A továrnička má tvar, create komponent a zatím je název tý komponent. Jak jsem říkal, každá komponenta má schopnost obsahovat jméno. Toho se využívá, že máme metodu, která se jmenuje podle toho, jak se bude jmenovat komponent. Takže budeme mít třeba create komponent
proud, nevím, to mám pár výtěry. A ta metoda, nebo ta továrnička, vrátí v instanci právě nějaký ty komponenty. Takže tady bude třeba kontrol. Ale to ten kontrol vrátí. To se asi bude fungovat, akorát to nebude pořád nic dělat. Protože ty továrničky jsou implementované jiným způsobem, což znamená, že jsou volány teprve tehdy, až někdo projeví zájem o tu komponentu. Takže ukážeme, že máme zájem o komponentu Node. Takže přidáme třeba metodu render default, která se pokusí získat instanci té komponenty. K tomu se používá metoda this_get_component a jako parametr se má název komponenty, takže v našem případě Node. A když si teďka dumpneme tu komponentu, tak ti z vás to dobře vidí, tak jsme dumpli objekt box control a jmenuje se Node. A teď zkusíme do té komponenty přidat nějakou jednoduchou implementaci. Ano, tady třeba public function render a tady bude echo hello box world. Vykreslení komponent se používá makro control. Takže jak mě tady je ten demo presenter, který obsahuje tu továrničku, tak já si teď otevřu šablonu, která přísluší tomu presenteru. Šablona se jmenuje demo default a tady teď napíšu control node. A ten node to je právě název té komponenty a to je plán naše. A teď už máme komponentu, která navedí se hello box world. A je to ukázka znovu u použitelného kontrolu. Všude na webu, kde budeme mít potřebu vypsat Hello Box World, můžeme použít moc komponentu. Dobrý, ale pořád to ještě není ta přidaná hodnota nějaká. Tak zkusíme to trochu zrefaktorovat. A zkusíme místo toho, aby jsme tady použili echo, tak použijeme latte. A jak jsem říkal, tak kontrol přidává podporu pro šablony. Takže podobně jako v presenteru, tady můžeme použít this template, ale navíc je tady potřeba ručně nastavit šablonu, takže ještě potřebovat set file, přidat cestu k souboru, šablony teda. Box control. A potom tu šablonu vykreslíme. Já tady vytvořím ten soubor. Pořád to funguje. Tak já ten rozdíl je, že teďka se to vykreslil s tím šablonem. Stáváme ráno. Jdeme dál. Kromě toho, v té šabloně je automaticky k dispozici proměnná kontrol. Takže my si můžeme vypsat kontrol name. Píš nám ten node, to je název té komponenty. A my si teď opravíme ten box control tak, aby vypsal svůj název a potom vypsal všechny komponenty, které budou uvnitř té komponenty. Jo? Takže já si tady dám nějaký obalový div, aby mi fungoval CSS, kterou byste to viděli. Jak se dostat k těm komponentám, které jsou vevnitř toho kontrolu, jo? Toho aktuálního naší nové komponenty. A dostaneme se k ním tak, že na tom kontrolu lze proiterovat komponenty. Takže napíšeme for each component. Potom zase a jednotlivý komponenty zase vykreslíme na ten kontrol. Předvázal pět, takže máme takový box a uvnitř je název té komponenty. A nic dalšího tam není, protože ta komponenta zatím neobsahuje žádné potomky. Takže vrátíme se zpátky do toho demo prezenteru, kde je ta továrnička, která nám vytváří tu komponenty.
a zkusíme si přidat potomek nějaký. A potomek přidáme tak, že na tom kontrolu je k dispozici metra add component. Teda jako první parametr má instanci komponenty, kterou chceme přidat, takže tam přidáme další, box control, personal třeba. A najednou vidíme, že uvnitř komponenty node je komponenta A. My dokonce tam těch komponent můžeme mít víc. Všimněte si, když to teďka pustím, tak to skončí chybou. Protože všechny komponenty musí mít unikátní název v rámci té jedné komponenty. Znamená, nemůže jedna komponenta mít dvě komponenty v sobě, které by byly stejně pojmenovány na těch jedných úrovních. Zase jsem to nějak vysvětlil. Můžu zavřít zatím. Už lepší. A teď zkusíme přidat ještě komponenty další do tady toho Ačka. Jo. Tak a jak se dostat k tomu Ačku? Jedna z možností je zase na tom objektu komponenty zavolat metodu getComponent. A dobře. Tak když si teďka dumpnu to Ačko. Tak jistím, že tady skutečně to je to Ačko, který jsme dumpnuli, a je to instance zase boxcontrol. A na tom Ačka zase můžu zavolat addComponent. Jo. To je skvělý dotaz, díky. A kolega se ptal, jestli by se ten komponent mohl jmenovat Ačko. Já jsem právě se nebojil, jak jsem to dobře vysvětlil. Tak takhle se jmenovat Ačko může. Tady může být Ačko, tady může být Ačko, tady může být Ačko, ale když tady je Ačko, tak Ačko nemůže být tady a tady. Stejně jako když tady je Y, tak tady už nemůže být Y. Díky za dotaz. Tak teď něco k tomu, jak se dá procházet tím stromem. Už tady máme nějaký strom, tak já zapamatuju tohle. A jak by se tady ten render default mohl dostat třeba k tady tý Ačkový komponentě. Tak jedna z možností je this get component. No, to už tady vlastně máme. Ale tam já zase můžu zavolat get component. A ty další se jmenuje Ačko. Tady ta dumpnutá proměna Ačko, tak to je tady ta vlastní komponenta. Mohli teda třeba Y. A divi, že to je jiný něco. A takhle jsem se dostal tady ty komponenty Y. Až od toho presenteru, který v sobě obsahuje tu komponentu, no, tak jsem prodlužoval tím komponentovým stromem až k tomu Y. Ale je to docela dlouhý zápis. Proto existuje kratší zápis, úplně ekvivalentní. A to je právě to, co přidává ten presenter komponent. A to je, že já můžu potom představit pomocí array accessu. A potom dá takhle. Ekvivalentně tomu, this get component node, get component A a get component Y, takže tam this a přes hranatý závod takhle si postupně povytahnu tu komu. Dokonce to jde ještě zkrátit. A já můžu vynechat tady tyhle věci, já můžu myslet, já se dám pomočku. Takže tohle je nejkrásnější způsob, jak se dá tomu Y dostat. Ty jednotlivý názvy těch komponent odděleným pomlčkou, což je nějaký rezervovaný znak, který se právě používá pro separaci těch úrovní, takže tohle bude zase fungovat úplně ekvivalentně, jak se rychle dostat tomu Y. A když to srovnáte délkově oproti tady tomu, tak je to docela moc. Přesně tak. Minusko je rezervovaný znak, a název komponenty může být alfanumerický znak, anebo podtržítko ještě povolený. A nesmí tam být právě pomočka. A jeden z toho nic. Další užitečná metoda, kterou už jsme v podstatě použili, a jaká teďka zdůrazním.
že na ty komponenty můžeme zavolat vektor get component. A já s tím zase dám jenom ten bootový plant. Jo, a teď je vidět, že ta komponenta node v sobě má tři komponenty, všechny jsou instance box control, vrací teda nějaký iterátor, kterým se to prochází. Přemž tam je teda get component, má ještě další parametry, a pro nás nejsou úplně tak důležitý. Kromě toho, že můžeme komponenty přidávat, my můžeme i komponenty odebírat. Takže my si můžeme třeba zrušit to Bčko. A Bčko zrušíme tak, že na té komponentě zavoláme remove komponent. A je potřeba přidat tu komponentu, kterou odebíráme. Takže my si z ní zase tu komponentu vytáhneme. Takhle, to je magicky možná. Jo, ale to Bčko jsme prostě zrušili. Další užitečnou metodou, kterou lze na komponentách volat, je potřeba get parent. Já když se tady dumpnu control get parent. To byl špatný příklad. Tady to bude fungovat. Jo, tak je to vrátil to ten demo prezentér. Protože rodič ty komponenty node je ten prezentér, což je taky komponenta. Jdeme dál, to se zapomenuje. Já to zase ještě smažeme. Trochu to pročistíme. Ráni se skupy provedli. Zase jednoduchý. A vrátíme se do šablony toho demo prezentéru, kde tady vypisujeme tu komponentu. A my můžeme vypsat přímo i nějakou podkomponentu. Takže když tady dám to pomočka A, spojovník A, tak tohle je ten způsob, který jsme si ukázali, jak se dá přistoupit přímo na tu Ačkovou komponentu. Takže takhle to vypíše, už to refreshnu, jenom ten Ačkový blok. Takže přímo v tom macro control se jakoby napsat cestu, až kterou komponentu chci vykreslit. Poslední věc. Že tu továrničku, kterou máme tady v tom demo prezentu, nějaký create component node, my si můžeme tu továrničku vytvořit i do těch našich komponent. Takže já tady můžu vytvořit create component foo, která bude vracet new box control. Vypadá to jednoduše, ale má to super efekt. Když takhle refreshu, tak se nic nestalo. Ani když tam vrátím vykreslit to nulu, tak se pořád nic nestalo. Furt to vypadá stejně. Ale co já můžu udělat, je v tom render default. Že já když si zavolám to this node, což je nějaká ta instance box control, tak já teď na tom můžu zavolat si takhle foo. A ono to bude fungovat. A funguje to tím způsobem, že já tady tím this node zavolám tady to create component node, což mi vrátí instance box control. A potom tady tohleto vyhraná ty závorky foo, tak to zavolá tu metodu get component foo. A on se koukne a zjistí, že tam ta komponenta funguje, jak není. Ale protože tam není, tak se ji snaží vyrobit. A proto zavolá tu továrničku create component foo. Tady vrátí se další box control. Takže já teďka si můžu úplně nekonečně vypisovat fůčka. Pěkný. No. To byl poslední z části hraní. Teď se vrátíme k seriózní práci. Hnedka po tom, co zrekapitulujeme API. No, takže jenom stručná rekapitulace API. Takže na třídě komponent jsou metody významný getName, to vám vrátí název komponenty, a getParent, což vrátí toho rodiče. A potom je lookup, který už jsem neukazoval, ani nepotřebujete. Ale koho zajímá, tak si najděte v API. A je to v dokumentaci pěkně rozebraný, říkám si. A já mu věřím. Potom na tom kontejneru
tak tam jsou ty metody add component, tím se přidává komponenta, remove component, odstraňuje komponentu, get component, získáte komponentu, a get component, získáte všechny komponenty. Má to nějaký ještě, můžete nastavit, jestli chcete všechny komponenty jenom v jedné úrovni, nebo do hloubky to probrat, případně můžete nějak filtrovat, ale když to zadáte bez parametrů, to prostě vrátí ty všechny komponenty na jedné úrovni, to jsme viděli. A potom je tam nějaká ta metoda create component, která se volá v případě, že se zavolá get component a ta komponenta neexistuje, tak se zavolá create component, která se pokusí tu komponentu vytvořit. Jo, teď ještě detail na to získávání komponent jednou, že get component A je ekvivalentní těm složným závorkám, hranatým závorkám, a formáčku. A tady ten strašně dlouhý zápis, který je tak dlouhý, že se ani nevejde na ten monitor, takže to vůbec nepoužívejte. Tak špatný zápis. Tak ten se dá teda zkrátit takhle, že tam můžete dát jakoby, vlastně tam dáte bez toho tlumočku. Nebo to můžete přepsat pomocí těch hranatých závorek takhle. To má tady tenhle ten zápis, je ekvivalentní tady tomuhle. A tady ten dolní úplně nejkratší je ekvivalentní tady tomuhle. A presenter komponent jsou zajímavý metody, že tam ta get presenter, to jsem říkal, nebo tam je ta metoda link na vytváření odkazu, že se někdy může hodit. A kontroluje metoda get flag, get template, která vrací tu šablonu, to tam taky používáme v tom renderu. Si vytahujeme tu instanci šablony, nastavujeme její cestu a potom na ní voláme render. A pak dáme metoda flash message na vytváření flash message a to si ukážeme taky za chvíli. Tak teď jdeme seriózně programovat. Musíme si vytvořit nějakou komponentu, která je fakt užitečná. Já jsem tady proto si vytvořil nějaký jednoduchý article presenter, který to, co momentálně dělá. Že vykresluje články, jo. Kvůli vám jsem několik článků sepsal. Tři dokonce. Latinsky, já jsem se naučil kvůli vám latinsky. Nebo jsem použil lorem ipsum moderátor, jedno z toho je pravdivý. No, a my bychom teď chtěli pod ten článek si dát komentáře, aby nám to lidi mohli komentovat, protože že máme rádi, když lidi nám dávají zpětnou vazbu. Takže si zkusíme vytvořit komponentu, která by zobrazovala ty komentáře a mohli by se to lidi komentovat, mazat komentáře a tak. Takže začneme tím, že vytvoříme tu komponentu. Která se bude jmenovat comments control. Všimněte si toho suffixu control, ten je docela častý. Není nikým vyžadovaný, dokonce v některých případech je tak blbě znějící, že ho tam nikdo nedává, ale stejně se často používá. Já tady zase dám to use the application UI as comments control extends UI control. A zase jdeme od kontrolu. A zase tady naimplementujeme nějakou metodu render. Já to šablonu rovnou vytvořím. Tak to by bylo, ale tady nějaký komentář. No, to může stačit. Teď se vrátím do třídy article presenter. A tady si vytvoříme továrničku na ten comment. Vytvoříme instanci toho comments kontrolu. A vrátíme ji. Pak příslušný šablon toho presenteru, to je presenter article, takže ta šablona se jmenuje article default. Tady zase budeme se to machra control a ta komponenta se jmenuje comments. Vykreslíme. Je to tam, nikdo to neví, ale je to tam vykreslíme. A teď se vkládám. No, to je to tam někde bude. Jo.
Já to rolnu na ten div. Tak, ale teď něco, co budeme potřebovat. Aby tam nějaké komentáře vůbec byly, tak si potřebujeme vytvořit formulář, který bude přidávat ty komentáře. A formulář je zase nějaká komponenta. A zase se vytváří pomocí továrničky. Takže uvnitř ty komponenty Comments Control si vytvoříme továrničku, která se bude dát třeba a je to formulář, což bude instance UN form. A bude tam nějaká název člověka. To je to oslo. Název člověka. Někdo používá jméno člověka. Jsem slyšel. A potom tam bude textaria, kam lidi napíšou vlastní text. To by si nemohli pinka lichtnout. Tam by bylo moc... Ne, pin nebudeme dávat jako jenom proto čistě, protože bychom museli dát fakt hodně políček. Ono totiž pin samotný dost na nic. Já mám ještě tady nový kaz, ne to 2.0. Set required. Je to equivalent out-to form field. Vše přidáváme odesílací tlačítko. Submit. Přidat komentář. A zase tu instanci komponenty vrátíme. Takže máme továrničku na app comment control a vykreslíme si ji pomocí toho macra control a název komponent, což je app comment form se nemůže. App comment form je tady. A app comment form je tady, takže to je dobře. Já už to refreshnu. Ano. Tak je tam formulář na přidávání komentářů. A můžeme klidně ho odeslat. A nic neudělá. To je pořád. Tak jsme to přesně napsali. To je úplně jako nejlepší na testování. Takže teď tam přidávají nějakou metodu na zpracování. Takže zase nový výkaz nete 2.0. On success. Success. Předtím se použilo on submit, ale to už teďka se nesmí používat. Má úplně jiný význam. Set required v neten 0 nějaké starší bylo, potom zase nebylo a teďka zase je, tak nevím, jestli ho můžete používat. Možná zase nebude. Ne, ale musíte mít víru. Nebo sílu posílat issues. A ta metoda se bude jmenovat proces. Já nevím, proces form. To bylo úplně starší, zase tolik formulářů tady nebude. Takže tady budeme jmenovat metra process form. A protože to je metra na zpracování dat z formuláře, tak jako parametr přijímá tu instanci toho formuláře. Ty si z ní vytáhneme ty hodnoty. No jo, ale co teď snímaš? Teď. Já jsem naštěstí si doma napsal už nějakou servisní vrstvu, která nám tomu ty komentáře přidá. Což je taková hodně jednoduchá třída, která používá divy. A má... Jsou tady velmi jednoduché SQL dotazy. Takže vlastně nemusí mát s nějakou složitou magickou syntaxí. To jsem napsal. Jsem dobrý, já. No, zpátky do práce. My potřebujeme si tu službu, comments service, která se nám stará o přidávání, odebírání komentářů, měla dostat do té komponenty. K tomu použijeme tak dependency injection, přesně tak. Takže my si tady na to comments control přidáme private service, jenom bude to comments service. Pak tady rovno ještě přidáme private, já jsem to mám musí slovo article ID, integer. Protože ty komentáře se budou vždycky vázat k nějakému konkrétnímu článku. Se přidám ještě setry. Set service.
public function set R. To by bylo. Teď už to potřebujeme. Teďka už ty komponenty lze předat tu instanci komponent service, ale ještě to nikdo nedělá. A budeme to dělat právě v tom article presenter create component comments. Když my vytváříme tu instanci ty komponenty, tak my rovnou tam nastavíme to číslo toho ID toho článku. Protože tady náhodou je připravený, že to bude this article ID. A pak tam ještě přidáme set service, to je this context comments service. Mě to tady nepřijde. A teď, když to neskončí fatal erroring, skončí. Já tady mám cvičené kolegy, které přesně hlídají. A ten problém je, jestli znáte, já to asi rozkliknu, životní cyklus prezenteru. Je dlouhý celé. Tohle je dobrý celé znát. Tak první, ono stačí, že jenom ty komentáře, ten kód je docela nepodstatný. To je jako pravda. Tady se jenom jako čtete, tady startup se provede. Potom se provede calls, this action něco. Potom se zpracovávají signály. A signály se právě používají na odesílání formulářů. Potom se volá this render view. A až potom si dělám zbytek. A to dělá, že přejeme na action default, tak možná bude fungovat. Jo, tak už to funguje. Funguje, myslím, že to neskončilo fatal errorem, ne, že to něco dělá. A teď si upravíme tu proces form, aby ty hodnoty, co má, tak aby zavolal na this service, add comment, this article ID. Teď to chci nějakého autora. Tak autora to máme ve values name. A text je ve values text. A po odeslání formulář nás následuje jako obvykle redirect a this. Přesně do výmustře. A ještě si tady přidáme flashku, flash message. Tam komentář byl úspěšně přidán. Děkujeme. Tak a když tady dáme A, to jsem já, a rád píši. Dobrý. Ani jeden fatal error. A když se podíváme do databáze, tak pozor. Je to tam. Takže jdeme dál. Teď jsme přidali komentář a bylo by úplně super, kdyby ten komentář někdo viděl. Takže my si tady do té render metody přidáme nastavení, přidáme si ty komentáře v šabloně. Takže do this templates přidáme si tam novou proměnu comments, kam dáme komentáře, který získáme z this service get comments. Jo, this article ID. A teď ty komentáře, které jsme si vytáhli z té služby, předali šabloně, tak v té šabloně si je vykreslíme. Takže tady bude nějaký for each cyklus. For each zajímavý, že? Taky.
je to tady. A rád píši. Takže třeba Pepa napíše, já taky. To tam, znám. Všimněte si, že se nám nevykreslila ta flash message, co jsme si ji přidali. Nevykreslila se proto, že my ji nikde nevykreslujeme. My tady ukradneme Davidovi kód s Liam. To je řádek, co to vykresluje, to je tam. My ho prostě propastneme sem. A posuneme se nový komentář od Karla. Ale ne. Tomu to poděkovalo těm ostatním ne. Je pěkný. A teďka, když přijdeme k druhému článku, jo, tak tam žádný komentář nebudou, takže jako je to nezávislý. Ale to je taky pěkný, ale dáme všechny sdílené ty komentáře. Ještě bychom mohli přidat takovou funkci, že ty komentáře budou mazat. Nebudeme implementovat žádný zabezpečení, prostě všichni můžou vše mazat komentáře. Anarchie, přesně tak. To funguje. Takže, přidá nás tady odkaz. Smazat. Je to tak. A my tam použijeme makro nhref, zase novinka z 2.0. A bude to odkazovat na delete. Všimněte si toho vykřičníku. Ten je nepovinný, ale všichni ho tam pište. To je chyba, že je nepovinný. Že jo, Davide? Já vůbec nevím, proč je nepovinný. To strašně máte lidi. Všichni tam budete psát vykřičníku. A to, jak je tam vykřičník, tak je každému jasný, že to je signál. A signály zpracovává presenter komponent. A ten automaticky zavolá metodu, která tady ještě není. A bude se jmenovat handle, a teďka jméno toho signálu, co jmenuje delete. A to dostane jako parametr ID toho komentáře. A tady už dokáže napíšeme implement, kde to zavolá this service remove comment ID this flash message díky za očistu. A zase po signálu nás bude redirect na this. Velmi typické v komponentu. To jsem nemusel. Nemusel. Tak jak to budeme smazat, tak je po něm. Komentář už není. Jak to, že to nedává smysl? No, že to... Tak je smažený ty ostatní, páči. No jasně. Nedává to smysl, má pravdu. Smažený všechny. Tak to už je funkční komponenta. Ale ještě mám takový jeden bonus. Co kdyby jsme chtěli na nějaké stránce pro největší komentář ve spamery vypsat všechny články a pod ním všechny ty komentáře komponenty, aby mohl přispívat hodně článků naraz a měl přehled v tom spamování. Protože někteří jde prostě ty. Prostě furt prvná článek, jestli někdo nepřispěl, abych mu mohl rychle odpovědět, aby ten první co odpovědět. Tak dáme článek, vytvoříme stránku, budou přehled všech článků a pod každým bude ta komentář a komponenta. A to je pročistím. Jo. Takže toho article presenter si tady vytvoříme nějakou novou, nový pohled. Akci, whatever. Teda se jmenovala render, nevím co, overview. Dá to this template, ne, articles, vloží this, nemám na to službu ještě, this context article service, myslím, že se to jmenuje get all. Já takhle tady tvořím novou šablonu, která bude příslušet té akci. Tak teďka proiterujeme tu
proiterujeme ty články. Tak vypíšeme vždycky, no jen 0 a 2, jejich titule. Tak vám to vypsal všechny nadpisy těch článků. Ještě si tam můžeme dát krátký pec, který vyrobíme tak, že zbydáme na to, že do ostatce. Artikl, text. A na něm se zavoláme Hello Trun Kent. 300 znaků. Obsahy článku. A teď přesně tady podkaždý ten perek z toho článku, nebo tu zkrácená část toho článku. Tak dáme tu komponentu, jo. Takový nejjednodušší řešení, že se může zdát, že tam dáme control, a já nevím, jak se to jmenuje, comments. Comments. A musí fungovat. No ale fungovat samozřejmě nebude, to je špatně. A ten zásadní problém, ale to, tady je to zhodou okolností špatně z více důvodů. A ten zásadní problém, proč je to špatně, takový ten fundamentální, je, že nete jsou komplety koncipovány takovým způsobem, že na jedné stránce by se nikdy neměly vyskytnout dvě komponenty, které mají stejný název. Takže v podstatě bychom měli vytvořit vždycky instanci pro tu danou komponentu. A tak a jak to vytvořit elegantně, že jo? Mohli bychom teoreticky, tím metr budeme mít dost. A článku málo. Tak to bude fungovat. Ale existuje ještě o něco lepší řešení. Já teda skopíruji tady tohle. A vytvořím komponentu, která se bude dát Magic. Magic. A základem ty komponenty bude třída UI Multiplier. To je jako sofistikovaná třída jako duplikát. Tak se na ní podíváme s tím, že ona v podstatě nic neobsahuje. Ale jako tato vyřeší úplně všechno. No a ta třída, když se vydělá, tak konstruktor bude nějakou továrničku na tu instanci té komponenty, díky, mě slova občas vypadávají. Takže jako parametry přidáme funkci, to je vlastně nějaký ten name, a pak ji vrátíme. A jaká potřebujeme naimplementovat tady tu funkci, která vytvoří tu komponentu. A my si to navrhneme tak, že název té komponenty bude vždycky idéčko toho článku, jo? Takže já si skopíruji tady tohle. A my jsme toho disarticle ID, to bude ten name. A tady to diskontext, to nebude fungovat. Takže to ještě potřebujeme trochu upravit. Tady si dáme service. A si vytáhneme. Přidáme tady use. Service. Jo, a tohle je hotové. To už by mělo fungovat. Teď je potřeba to správně vykreslit. Já se vrátím do té šablony article overview. A tady místo vykreslení komponenty kumulace budeme vykreslovat magic. Ale my nebudeme vykreslovat přímo tu magic, ale budeme vykreslovat vždycky magic a nějakou tu magic, jako tu komponentu v ní. A k tomu, jak jsem ukázal, se používá právě ten spojovníkový separátor. A tady za to dáme article ID. Se jí teda přijedíme do voze, kdo ví, jak to na to zpracovává. Jo. A teďka, já když jako tentokrát jako Honza přijdu k tomuhle článku a poděkuji za článek,
Tak si všimněte, že ta flash message, já jsem rozhodl dvakrát. Tyjo, já jsem to udělal. Jsem hodně důležitý. Ale všimněte si, že ta flash message je zobrazená na tom konkrétním komponentu, jakože nedošlo nějak k tomu, že bys to promíchal. A to je právě díky tomu, že jsou různé instance a mají různý název. A to je ode mě úplně všechno. Aspoň myslím. Jo, to je úplně všechno.